Zdraví vás Laty u videa, kde budem napovědět, jak si upravovat videa. Takže zaprvé si stáhněte aplikaci Power Director, teď co stopněte a vidíte tady nahoře, jak se jmenuje, Power Director, Add Store. No, tak až se to stáhnete, tak dejte tady dole prostřed New Projekt. A tady se to pojmenuje třeba Laty 2, už to je druhý video. A tady vidíte, tak já si tam, dal a dám si tam video, který jsem natočil už předtím. Takže. Vím, že někde. Tady. Tam dáme ten nožiček. A pak to chci končit. Čuknu se na to nožiček. A teď. Čuknu na tu tušičku. A tam dám speed. A asi si to zrychlím asi na 2. Je na 95. Když se na to podíváme. Vidíte, to zrychlilo vlastně. Je nepovedení to prostě. Už se to dá, dobře. Jo, tak jako, že tam chceme dát nějakou hudbu, kterou jsme stáhli. Tak tam dáme třeba, no, tak, čukneme přímo na tu bizničku a dáme to plusko. A to dáme asi, jestli to bude vejít do celého videa, ne, to je delší. A ta hudba tam dneska je. Teď tam zkusíme dát nějakou fotku. Třeba budeme chtít dát fotku tam, jak to máme zrychlený, tak aby se nenudili. Tak jim tam dáme. Ne, dáme to před to. Třeba. Nebo dáme to do toho. Takhle jsem. Fotečku. Třeba tak dáme, aha, nevadí to tohle. No a mně se vám zdálo, že to bylo špatně slyšet, tak si dáme ty hudby, tam volume a tu hudbu stišíme. A vidíte, že tam dáme like, tak třeba takhle, vidíte like a prostě třeba dáme to menší někam. A třeba Já se s váma loučím. A čau. A vidíte, že se nám to povedlo. A mě teď zbývá to jenom sestříhat. Možná vám nějak dám i jak vypadá prostě Zdraví vás Laty tohle video.
Tak jo, jestli se vám video líbilo, tak nechte like. Nechte like. A pak vám děkuju, že jestli jste to dokoukali až do konce, tak slyšíte tohle. No tak vám děkuju. A asi čau.